Je tady další part Resident Evil 3, všechny vás vítám, pokud to sledujete. A dnešní part tady pořešíme ještě... pořešíme toto. Tuhle ten hřbitov. Tak, jak jsem říkal o tom zapalovači, ten tady použijete. Zapálíte vlastně to, co je v tom. V krbu, nejspíš nějaký dřevo tam bylo nebo tak něco. Tak, zapalovač nepotřebujeme, takže ho vyřadíme. A poslední tadyhle věc, tu tyč. Paráda. Šikovná holka. Tak, prolezeme na druhou stranu. Tady si vezmeme náboje. Jo, ty si můžete rovnou takhle do toho namíchat. A tady je právě ještě jeden klíč, taky od toho parku. Ten je vlastně ten nejdůležitější, co právě hledáme. Tak tady jsou ještě nějaký keci. Další keci. All supervisors, mission terminated. Return immediately. Repeat. All supervisors return immediately. Over. To na mě ale neplatí. I'm quite impressed you've managed to stay alive up until now. And you seem to be doing a pretty good job of looking out for yourself. How about helping out? I have no intention of helping you. Because we're nothing but pawns in all this? In a manner of speaking, you are. Our employers wanted a detailed analysis of the zombie beings which were created through infection by the T-virus. You're saying that they deliberately sent in a military unit to be butchered by their creations? Not exactly. Although the conditions encountered on this operation were extreme, it was an unexpected outcome that the team would be wiped out. We were only required to collect live data from the subjects. Ah! Another mutant! Jak má strach, hajzleden. Dobrý. Tak, tady jsme hotoví. A jdem pryč. Tak na tuto hajzla si moc asi dobře vzpomínáte, co to je zač. To už jsme potkali jednou, ale teď s ním musíme si dát prostě bohužel boss fight. Jo, tak prostě perte do něj, co to jde, prostě nejvíc. On to zase není až tak těžký fight. Když tak si vždycky si drobíček popoběhněte, protože on rád takhle vyskakuje z té hlíny. Wow. Teď mě dostal. Ty vole. Jo, prostě furt musíte být v pohybu, jo. Stát na jednom místě, to je sebevražda. Jo, když střelíte do tuhle těch... Tak on by potom měl dostat elektrický šok, když do toho vleze. Musí toho tam jakoby asi nějak nalákat. Počkej, ale... Ty krásu. Jo, vidíte, už tam do toho vlez. Takže se usmažil. Tak, tady to pro nás padá. Můžeme pokračovat dál. Se vrátíme zpátky do toho parku a tam, jak jsme byli u té mrtvoly, jak jsme jí sebrali ten klíč z té ruky, tak ještě tam je cesta takhle vedle. A tam právě musíme teďka se dostat. Já si jenom přehodím toto. Tak zase jsem zpátky. Přeběhneme tady tu lávku. Tak a vidíte, ta cesta ještě vede takhle sem. Tuto druhá mrtvola, myslím, že má náboje. Jestli se nemýlím. Do revolveru. Tak a sem jsme potřebovali právě ten klíček, co jsme sebrali na tom hřbitově. Tak a už nám právě zbývá poslední lokace úplně. Celý hry. A už jsme pomalu u cíle. Tak teď budeme mít zase na výběr, buď ho schodit dolů, anebo že skočíme my dolů. Já většinou dávám to první, to že ho schodím. Ale opravdu fakt záleží na vás, co vám vyhovuje. Každopádně se objevíte na jiném místě, že jo, když skočíte dolů, tak budete začínat ze spoda. Tak. Teď jsme momentálně v nějaký továrně. Jo, to je zamčený. Takže musíme sem. Carlos. Jill, listen very carefully. They're planning on launching a missile directly into the city as soon as day breaks. The explosion will be powerful enough to destroy everything. Are you sure about that? Positive. I heard it straight from a supervisor. They'll go this far to cover their tracks? Come on, we have to hurry. There isn't much time left. Tak jo, no, Carlos nám oznámil, že na město bude vypálená raketa, která má srovnat Raccoon City se zemí. Takže nemáme moc času na to. Na nějaký poflakování. Nebo tanec s mrtvýma tady. To je jedno. Počkej, co jsem chtěl, toto. Asi si vyhodím tu brokovnici, tu už asi teďka nějak potřebovat ani nebudu. Nechám si už jenom ten granátomet. No, to stačí takhle. Tak sebrali jsme jeden klíč, ten je důležitý, teď ještě zajdeme sem do těch dveří. A tady je taková pára, jo, tu musíte prostě oddělat, jo. Že střídáte prostě... Tady toto. Aby se vám uvolnila tadyhle ta přede mnou ta pára, protože tam je nějaký počítač. Přijít ještě na druhou stranu. Já jenom doufám, že to dělám dobře. Jo, dobrý. Jo, spustíte nějaký ten. Bacha, jo, ale ještě ty dveře nejsou odemčený, jo. Tak abyste, aby vás to nemátlo, ještě tam je jeden systém, který musíme zprovoznit. Ten nás čeká právě za chviličku. Tak, tady jsme hotoví. Tak, ten klíč, co jsme sebrali, patří sem. Tak, tadyhle si seberte tuhle ten disk. Tady ještě tak je mapa, ještě. Samozřejmě otravný zombíci. Tak, sjedeme výtahem nejdřív dolů. Bacha, jo. Teď jsou tu ty hovada. Pojď sem. Dobrý. Tak. Proběhneme na druhou stranu. Tady máme ještě tak safe, ale na to kašlu. Tady si vemte tuhletu ampuli. On je to nějaký sample. Prostě vzorek vody. Slezeme dolů a tady nás právě čeká další pozlá. Doufám, že ho... No, ten ještě bychom mohli teďka udělat, pak ukončím part. Takže tak spray. Tady přehodíte klíč, když tak. Není to důležitý, jo, to je jenom pokud chcete bazuku na konci hry. To stačí, když přeměníte prostě nějaký tuhle ten blbinec. A pak můžete si prostě z takového skříně vzít to bazuku. Tak, sem vložíme sample a nahoře máte, teď jak vám to bliká, máte vzorek nějaký a vy ho musíte potom sestavit podle těch tří pod tím, jo, to A, B, C. Není to lehký docela, je to opravdu hodně na přemýšlení, jo. A dole máte výsledek, jo, to, co vám teďka nabíhá dole. Jo, jak vidíte, je to špatně, jo, prostě není to přesné. Takže teď si budeme chvilku s tím tak nějak hrát. Opravdu fakt si nepamatuju, jak jsem to přesně, jak to přesně má být. Ale budu se snažit co nejrychleji to udělat. Jinak po každý, myslím, že za těžší mod je to drobet jinak potom. Takže... žádná sranda. To bude na dlouho tuto celkem, myslím. No počkej, necháme to takto. No, musíte si prostě s tím fakt chviličku hrát. Taky špatně. Možná takto. Zkusíme. Když dáte check, tak to je vyzkouš. Tam je furt něco špatně. Možná takto. Paráda. Tak to bychom měli hotový. Tak teď už se nám otevřely právě ty dveře vedle toho výtahu. Na ty náboje, na tuhle ty kašmo, i když možná... A jo, vezmu si. Víš, možná, že už bych ani asi nepotřeboval, jo, tolik ty náboje. Ale... Tak. Ukončím part. No teď když tak ještě máte nějaký keci. Jo, zase nejspíš by to mělo být návod jakoby na ten sample, co jsme dělali. Tak. Tuto hodím pryč. To taky. Ještě jsem chtěl přeměnit ty. Tohleto jsem si chtěl vyměnit. Ještě se podívám, jestli tady mám ještě náhodou jedny takovýhle. Ale myslím, že už asi ne. Dobrý, to je jedno. Mám tam save. Dobrý, ukončím, uložím. Já vám děkuji za shlédnutí, lajky, komentáře, odběry a příští part už by měl být úplně finálovej, nebo chtěl bych ho natočit jako finálovej part už. A do příštího partu se mějte krásně a čus.